už někdo je? Fuj, ostro! Ty vole, tady je Karel. Já můžu na opuštěným ostrově s Karlem. Prči. To je strašně těžký uníst to, že tě vyloučili z kmene. Chlacholit se tím, že se konečně najíš, že je konec. Že půjdeš domů a když se s tím jako srovnáš, že tady jdeš domů, najdeš si na tom to dobrý, tak se prostě stane tohle, no, tak... Oh, druhá šance, no. Druhá šance s Karlem.